Masarykovo Zdymadlo dnes patří k technickým dominantám města Ústí nad Labem. Tady přímo pod hradem Střekov bylo potřebné, a to kvůli peřejím, které byly často nesízné. Dnes už si málo kdo dokáže představit, jak by řeka vypadala bez nich. Naštěstí existují obrázky, které nás zavedou až do roku 1925, kdy se Zdymadlo na Labi stavělo. Labe, jedna z největších řek Evropy. Pramení v Krkonoších a vlévá se do Severního moře. Jen v Čechách má na svém toku celkem 25 zdymadel. Střekovské je jedním z nich. Jeho výstavba započala už v roce 1923. Projekt dodala Komise pro kanalizování Vltavy a Labe. Samotné stavby se pak ujalo pražské podnikatelství staveb civilní inženýři stavební Nejedlí, Řehák a spol. Šlo o velmi nákladnou a náročnou stavbu. Hlavní úlohu mělo zdymadlo jak ve splavnosti Labe, tak v dodávkách elektrické energie. Tento pohyblivý jez ve své době vzedmul horní část řeky až o 9 metrů. Celé zařízení je také známo pod názvem Střekovská přehrada či Střekovský jez. Jedná se o předposlední umělou přehradu na Labi, jenž stojí v cestě labské vodě při jejím cestování do Severního moře. V počátcích budování obřího vodního díla bylo zapotřebí vybagrovat z řeky materiál takzvanými vodními drapáky. Vytěžené bahno se pak vlakem vozilo na místa, kde ho stavaři dále využili. Jednoduše ho vykládali po obou březích Labe a tím tak navýšili koryto řeky, aby se do něj voda po vzedmutí vešla. Takhle to udělali po celé délce Labe mezi Střekovem a Lovosicemi, tedy na úseku dlouhém 18 kilometrů. Přímo pod hradem Střekov tak začaly vznikat plavební komory, kudy proplují až 4 lodě s nosností do 4000 tun. Stavební jámu chránili před vodou takzvané kesony, které byly zapuštěny do skály, a to někdy až 14 metrů pod hladinou řeky. Ani ty ale nedokázaly zabránit zatopení při povodních v roce 1927. Při vytěžování kamene a štěrku použili stavební inženýři rypadlo, které si samo kladlo koleje, aby mohlo dojet na místa, kde ho bylo zapotřebí. Žula se pak lodí a následně po kolejích dopravila až k zedníkům. Ti ji použili jako důležitou část zdiva zdymadla. To, že tady je takový objem vody, se pokusili zneužít na samém konci války němečtí nacisté. V rámci plnění rozkazu Adolfa Hitlera o spálené zemi se jednotky německé armády a SS pokusili vyhodit do vzduchu zdymadla pod hradem Střekovem, a tou povodňovou vlnou, která by mohla mít v té době až 10 metrů, chtěli zaplavit údolí řeky Labe směrem k Děčínu a k Drážďanům. Tomu na poslední chvíli zabránila statečná akce skupiny německých antifašistů z Ústí nad Labem. Výstavba Masarykova zdymadla zabrala celkem 12 let, a to i s prvními projekty. Od roku 1935 tak jede na plné obrátky jak vodní elektrárna, tak plavební komory. Součástí
Dymadel je vodní elektrárna se třemi kaplanovými turbínami o celkovém výkonu takřka 20 MW. Ta elektrárna je v provozu v podstatě bez přerušení od tedy svého dokončení v těch 30. letech 20. století. A na přelomu těch 20. 30. let to byla opravdu významná součást podpory energetické sítě severozápadních Čech. Ten výkon elektrárny v té době stačil pokrýt spotřebu dopravního podniku hlavního města Prahy pro veškerou tramvajovou síť v Praze. Dnes jsou Střekovská Masarykova z Dymadla naprosto nepostradatelná, a to nejen pro svoji schopnost vyrábět elektrickou energii. Zvláště při povodních právě tady regulují výšku hladiny řeky. Masarykova z Dymadla jsou chráněnou technickou památkou. A ještě jedna zajímavost na závěr. V dělícím pilíři přímo pod námi mezi jezem a elektrárnou je takzvaný rybí přechod. Tudy migrují stovky menších ryb. To už je ale zase současnost. Do těch let dávno minulých se podíváme opět v příštím díle Černobílé historie. Tak na viděnou.